Ty jo, teda. Dej ten a zrovna tohle auto, že jo. Co probíhaly nějaký změny? To jo, teda. Aby nemuseli být právě další kvůli tomu. Ale to jako já nevím, to ona musí říct. No jasný. No to je gráv, no má podle krku, vidíš, to změříš. Vyjde ti taková. Nějaký měřítko jako na křídlo. Nikdo to má i půl metru.